Tak ahoj, je 16.30 a já už tady mám připojeného Felixe, Milana Šulce tedy, jak se s jeho přednáškou, jak se staví ReadmeWeb. Felixe asi není potřeba dlouze představovat, je vlastně zakladatel mnoha organizací na GitHubu, má v tom vlastně velkou zálibu a jeho asi nejznámější organizace je v tuhle chvíli minimálně v netí komunitě Contribute. Takže Felixi, já ti předávám slovo a užij si to. Tak jo, díky moc, je mě slyšet, je to v pohodě? Je tě slyšet krásně. Tak, paráda. Tak ahoj, já vás ještě jednou zdravím. A já jsem si dneska připravil vlastně takovou krátkou prezentaci, respektive povídání o tom, jak jsem stavěl web, který je vlastně převážně založený na README. Což něco jako napovídá a vlastně bych vás tím chtěl nějak třeba inspirovat, nebo jestli tam najdete nějaké jako věci, co třeba jak řešíte vy, tak se určitě rád kouknu, jak to dělají jako ostatní a uvidíme třeba z toho něco vznikne. A budu právě mluvit o webu, který se jmenuje Contribute, což pokud někdo nezná, tak Contribute, jak už Honza říkal, je organizace, řekněme, kolem nete, která by vám měla jako zpříjemnit práci s nete ještě víc, než nete samotný vám zpříjemňuje. A jsou tam vlastně různé integrace třeba do doktríny a do symfony a podobně, takže by vám to vlastně mělo zjednodušit tu práci, aspoň nějak. A celý ten web vlastně je postavený na těch readmech, který by vám chtěl teďka ukázat. A pojďme teda na to. Jak jsem jako začal, jo? Tady vždycky v tomhle bylo jako nevinný, že jsem začal jako něco tvořit a ono to pak jako přerostlo, takže jako jak začít, jak jsem spíš jako poprvé failnul s tím stavěním tady těch webů. Tak byl nějaký první balíček, řekněme, že shodou okolností to byla konzole, to znamená Contribute konzole, a tak jsem naprogramoval ten kód, dělal jsem nějaké testy a tak, a samozřejmě, aby to jako byl někdo schopen rozjet, tak jsem k tomu napsal i dokumentaci. Napsal jsem i v readme, jak to tak bývá, a teď jsem si říkal, tyjo, mám tam dát nějaké jako informace o nějaké verzi, nebo jak moc detailně to mám jako udělat. A prostě tak nějak jsem to jako naflákal, jak mi to tak přišlo. Což bylo asi v pohodě pro první verzi a teďka jsem si říkal, ty bylo by super, kdybych tohle readme teďka s ní udělal i webovou stránku. Což, když si tak vezmete, tak GitHub vám už od pradávna nabízel, myslím, že nástroj Jekyll, který na pár kliknutí vám byl schopen vygenerovat z toho vašeho readme ten web a bylo to prostě hotový. Měli jste to na doméně organizace.github.io nebo váš účet a všechno jako bylo v pohodě. Těch generátorů, který dokážou načíst ten soubor, ať to je Markdown nebo nějaký jiný a převíc pak do nějakých tenhle stránek, tak tady těch editorů je celá řada a dělají jakoby různý věci, jsou napsané v různých jazycích a podobně. A takže so far so good, použil jsem nějaký Jekyll, vygenerovalo mě to ten web a já jsem jako spokojený a říkal jsem si, to je super, můžeme pokračovat dál. Jasně, ale Contribute organizace už má plus minus, řekněme, i s vlastně nějakýma dalšíma balíčkama, prostě 100 repozitářů. A teďka přece tady to nebudu nastavovat jakoby per repozitář. Jak to jako budu dělat? To pak, když budu něco aktualizovat, tak to udělám 100krát. Jo, jako bylo to takový jako nepříjemný, jsem si říkal, tyjo, a jak to vlastně budu dělat? Jo, jak to dělají jako ostatní? A jsem se někoho zeptat. Nete dokumentace je třeba psaná v jednom, jako, v jednom repozitáři, takže ten use case tam jako nebyl, stejný jako jsem měl já. A vlastně jsem nevěděl, koho se zeptat. Jsem si říkal, nevadí, hrozně rád něco tvořím, je to jako v pohodě, pojďme si teda říct, co by to mělo umět. Takže poučen z předchozích jako nezdarů, jsem si říkal, musíme nastavit nějaké očekávání prostě jako toho, co jako chci vytvořit, nebo co by ten nástroj, který hledám v tu chvíli, by měl umět. Nebo celý ten projekt, jak by měl jako fungovat. Za mě rozhodně by ten projekt měl být jako soběstačný, nebo tak jsme nějak autonomní, nebo prostě automatický sám sebe, jako abych si měl co nejméně práce. Takový příklad toho je třeba Komponente. Komponente.org je stránka, kde vy vlastně přidáte ten balíček, který jste vyvnuli do nete a všechno se děje automaticky. Já už nemusím na to prostě šahat,
a pokud neaktualizuju, nepřidám nějaký feature, tak ten projekt prostě žije sám, což si myslím, že je jeden z velkých úspěchů tady toho celého toho, že vlastně žije samotužím. To znamená, tak to bych chtěl úplně stejně, abych se nemusel o nic starat a všechno, co se nastaví, tak aby jako valilo samo. Aby se to jednoduše spravovalo. To je taky jako základ, protože když se to spravuje na prd, mám s tím jako problémy, trvá to všechno dlouho, tak postupně na to chci hodit bobe. Ale tady to je věc, co bych třeba jako nechtěl, že jo, aby jako zanikla. Takže já bych chtěl, aby se to jako dobře spravovalo, abych to měl jako jednoduchý a bylo to jako super. Chtěl bych, aby výstupem byla jedna stránka, ne stránka per repo, aby to bylo prostě jedna stránka. A tím, že to bude jedna stránka, tak abych tam měl nějaký jako globální search, přece jenom když už napíšem tolik kvanta takových dokumentací a všeho, tak aby se na tom dalo jako globálně hledat, protože ten search, co má GitHub, jako není špatný, ale že by bylo nějaké jako ultra super, že bych tam někdy něco jako našel v textech úplně nebo že jako rychleji, kdybych to v tom měl najít. A zároveň bych ale chtěl, aby ty vývojáři, kteří dělají ty jednotlivé balíčky, protože už dávno je nedělám jako jenom sám, tak aby vůbec nemuseli myslet na to, že existuje něco na pozadí, psali si to své readme k tomu repozitáři. Zároveň bych ale chtěl, aby ty readmička měly nějaký konvence, jo? Aby to každý nebastlil prostě tak nějak jako halabala, ale aby prostě to bylo jako jasný a hezký. Chtěl bych tam přidat nějaké jako featurey, který by ten projekt nebo ty readme, až je pak sestavej, k tomu přidali prostě něco jako extra, aby to bylo prostě jenom readme pregenerovat HTML. A poslední věc, chtěl bych, aby se to samozřejmě samo nasazovalo, samo nějak jako buildilo a ty všechny věci, které jakoby v tom jsou potřeba. Že to bylo jako moje nastavení očekávání, co by to všechno mělo dělat. Není jich málo, a jak není to zase tak jako úplně extrémní, co by se jako nedalo naprogramovat. Tak, a definoval jsem si svůj tech stack, všichni definují dev stack, říkám, musím definovat tech stack. Tak, vybral jsem technologie, které jsou mi nějak jako blízký, asi to jako úplně nikoho nepřekvapí, kdo mě zná. Nicméně z těch generátorů, které jsou na trhu, tak dobrý, když jsem to vybíral, protože už to je taky nějaký pátek, možná už dva roky, nevím, tak mi nejvíc přišel tady na to vhodnej Vuepress. Vuepress je postavený na Vuečku, který si myslím, že docela jako zvládám, takže když by tam bylo něco potřeba dokodit, v pohodě bych si to tam dokodil. Můžu si tam dát Tailwind, který používáme teďka na projektech a mám ho jako tak načtený a pamatuju si to, jak jsem si dřív pamatoval Bootstrap, tak si dneska pamatuju Tailwind. Když už budu nějaký skripty psát, tak samozřejmě bych je chtěl psát v TypeScriptu a ten Node tam je takový, řekněme, celý to pohání, je tam MPN, samozřejmě Vuepressom si vybuildit a podobně, takže ten Node jako environment tam je. A v té poslední kategorii bych chtěl mít samozřejmě globální vyhledávání, který by měla zajistit Kogolie. To je ta logo vpravo nahoře, modrý. A deployovat bych to chtěl pomocí Buddyho na Doverslu. Možná, když někdo už takhle něco deployoval do Doverslu, tak si říká, jako, proč tady to všechno a tak, ale to si jakoby řekneme. V době, kdy jsem to dělal, tak třeba GitHub Actions neexistovaly a jsem do nich neměl přístup. Nevím. A ten Buddy se jevil jako super jako nástroj tady na ty věci, co jsem potřeboval. Takže tady je mu jako takový technologický stack, který jsem se na to vybral a který tam vlastně doteď tak nějak jako funguje. Dal jsem se teda do kodění, že jo. Poučen ze všech jako nezdarů, jsem si říkal, musím to jako postupně všechno tak, tak jsem vlez do dokumentace Vuepressu, jelikož už jsem pár těch Vuepress webů postavil, tak to nebylo nic jako jiného, tak jsem založil projekt, vytvořil jsem si jednotlivé stránky prostě, které jsou vlastně markdowny a to znamená statické stránky jako homepage, kontakt, tým, o nás atd. A vlastně máte tam pak nějaký dva komandy, které musíte volat. Jeden pro vývoj, který vám nastartuje Vuepress, nějaký dev server, který má live relo, tam můžete si tam všechny ty věci upravovat a koukat a tak. A pak samozřejmě má nějakou buildovací fázi, která vám vezme celý ten váš projekt a přes Vuepress vlastně přežene, vypadnou z něj nějaký HTML, CSS, JavaScript. Takže jako super tady, čo? Jsem si to super. Vuepress hotovej takhle. Jasně, ale Contribute má pořád 100 repozitářů, jako to nám furt neřeší přece ten problém, ne? Nebo jako jsem říkal, ne, to je fakt. Jako, ještě jsem si s ničím nepomohl. A nainstaloval jsem Vuepress. Dobrý. To znamená, teďka přicházejí do hry nějaký skripty.
Já jsem si říkal, jak to úplně nejjednodušejíc, byste si chtěli zbuildit web, který má vlastně zdroje dat v nějakých repozitářích jiných a to celý byste chtěli jako natáhnout do jednoho, tam nějak jako přetvořit a aby z toho vypadl prostě jeden velký web. Takže jsem napsal skripty, je jich jako celá řada a ty skripty jsou napsané v Node.js, abych prostě měl jako homogenní prostředí, když už budu psát ve WordPressu něco, tak tam nechci tahat teďka PHPko, ale chtěl jsem to napsat právě celý v Node, což se ukázalo jako dobrá volba. Tak a jak ty skripty teďka fungují, jak ty věci, které tam jako na tom webu kontribujou, jak to vlastně celý funguje? Tak na začátku si potřebuji stáhnout repozitáře z GitHubu. To znamená, abych měl vždycky aktuální repozitáře, který ta organizace má, abych prostě prošel, to znamená, všechno si repa z GitHub API a uložím si do nějaké složky data, do nějakého JSON souboru, který drží prostě celý všechny ty data o těch repozitářích. To znamená, jestli se někdo pracoval z GitHub API, tak prostě tam to vybude spoustu informací o tom, co tam je. Takže já tady ty informace jenom vezmu a stáhnu si je k sobě, abych je nemusel stahovat furt. Tady to dělám třeba jednou týdně, nebo je tam cron, který tady to dělá. Tak. Potom si potřebuji pullnout, respektive naklonovat poprvé, nebo pullnout ty repozitáře, který už jako mám stažený. To znamená, já teďka potřebuju z těch data repos si vzít ty repozitáře, které tam jsou, a naklonovat si je všechny jakoby k sobě. Trvá to chvíli, ale není to nic jako hroznýho. Abych potom z nich mohl vytěžit všechny ty readmička, které tam jsou. Tak, potom potřebuji vytrancovat nějaký metadata ve smyslu toho, že já v tom mém finálním JSONu, který použiju pro to celé generování, chci mít jenom ty důležité informace. Nechci mít všechno, co vrací GitHub. Chci tam mít jenom ty důležité. Název balíčku, issues, hvězdičky, watchery a podobně. Všechny tady ty informace, to znamená zase šáhnu do data repos, vytáhnu si ty metadata, všechny informace, které chci a uložím si je do nějakých resourceů, už mých jakoby připravených, který jsem si udělal. A obohatím je o nějaké svoje věci, které potřebuji pro contribute, jako je třeba kategorie a tak. A mám tady ten jakoby výsledný soubor. No a pak přichází ta poslední fáze, že já potřebuji tady z toho souboru vygenerovat stránky. To znamená, já vezmu samozřejmě ty resursy, tam podle nějakých pravidel jeden balíček aktivní, jako má dokumentaci, blablabla, jak je prioritizovaný a podobně, tak to vygeneruje balíček, vezme to readme, podle nějakých těch pravidel a vygeneruje mi to vyloženě Vuepressovou stránku, kterou pak Vuepress vezme a vygeneruje z ní HTML. Takže celý tady ten proces je jakoby takhle dělaný. A kromě nějakých repozitářů si já můžu fetchnout ještě samozřejmě další věci. Dřív jsem tým, řekněme, obhospodařoval manuálně, ale teďka už tým doma je fetchuju z GitHub API, abych měl vždycky, řekněme, ty ksichty, které tam jsou aktuální. A samozřejmě releasey u těch repozitářů potřebuju nějak stáhnout a tak. Jelikož těch dat tam je celkem dost, tak je taky k tomu potřeba GitHub token. To jsem taky pak narazil, že při tom vývoji mě to prostě za chvilku vyfakovalo, že prostě jsem už překročil ten rate limit. Tak, to znamená, celý ten proces by jakoby, on není komplikovaný, ale nějaký operace tam jsou. Když se podíváme na ten soubor repos.json, ten je náš, ten výsledný, tak tady jsou nějaké informace, je to kolekce, kde klíč je název toho repozitáře. Pak tam máme nějakou kategorii, která se používá na contribute webu po nějakého grupování, jestli ten balíček je povolený nebo ne, protože ho můžu třeba z nějakého důvodu disablovat, jakou verzi má dokumentace, k tomu se dostaneme, protože těch verzí dokumentace je hodně, jak lidi přibývají, tak to už report nový mě přijdou, nějaký popisek, release a tak dále. Takže tady to jsou jako informace pro každý repozitář zvlášť. A když si jakoby představíme jenom to, jak probíhá samotný generování té stránky, tak je jakoby jednoduchá šablona, to je ta horní část, která vlastně říká, má nějaký definice, který Vuepress potřebuje pro SEO a tak, a pak je to samostatný readme. Pokud jste někdo někdy používal Lodash, tak vám to může přijít jako povědomí. Je to normální, Lodash je knihovna do
JavaScriptu, kterou když si použijete, tak ona má funkci template, do který hodíte tu horní část a vlastně podle, podobně jako Latte má svoji syntaxi, tak Lodash má prostě syntaxi takovouhle a ona nahradí vám ty jednotlivé věci za ty reální hodnoty, které mu dáte. Že já takhle proiteruju všechny věci, které tam jsou a vypadne z toho prostě markdownový readme. Tak, to je byla jakoby ta věc generování těch šablon nebo tak. A jak jsem mluvil o verzích toho readme, tak když začínáte, aspoň já jsem to tak měl, když začínáte dělat ten balíček, tak readme máte v rámci toho projektu, že jo, v názvu readme v rootu projektu. Tady to označuju jako verze 0. Protože jsem si říkal, nevím, jestli to je dobrý nebo ne, ale prostě takový rozhodnutí jsem udělal, že v tom úvodním readme bych chtěl, řekněme, jenom drobné informace a pak to velký readme mít definovaný jako jinde. I z nějakých důvodů toho, že jsem to chtěl zobrazovat na webu a podobně, tak vznikla readme verze 1, kde jsem měl složku .docs. Možná, když používáte contribute a další naše balíčky, tak jste si to někdy všimli, říkali, co si, ty, proč tam tady ten adresář je, teď je přesupé na hovno a tak, tak aspoň už víte, proč to tam je. Prostě se nějak vymyslelo, že to readme bude rozdělený takhle na dvě. První taková ochutnávka a pak celá jakoby dokumentace a tak. A pak přišel Pavel Janda se svým datagridem a řekl, já bych potřeboval tady tři prdele dalších souborů, který tam chci dávat, protože datagrid je takhle velký a má tolik funkčnosti a já hrozně napíšu dokumentaci a tak. A já jsem si říkal, tak přece mu to hnedka jako nezakážu. Tak vzniklo readme verze 2, a který podporuje už celou řadu souborů markdownových, který jsou v adresáře docs. A to je jako nejkomplikovanější z toho celého, protože to pak v sidebaru dělá různý ty stromové struktury a tak. To znamená, je takový nejvíc komplikovaný, má to datagrid a API knihovna API tý, pro tvorbu API. Žádný jiný balíček to nemá. Takže díky, Pavle. A to jsme prošli ty verze, jaký můžou nastat. Teďka máme všechno, máme stáhnutý data, vygenerované stránky, tak už nám nic se nebrání tomu, aby jsme použili Vuepress na to, co je dobré, na to, co je podle mě jeho klíčová vlastnost, a to je vygenerování těch statických stránek. Vuepress build, příkaz, aplikuje nám to všechny pluginy, které nám zaregistrujeme a vypadnou z toho HTML soubory CSS-kový a JavaScriptový taky. Tak, teďka je musíme vzít a někam je nahrát. A tak to bych to nebyl já, abych je nenahrál do Verslu, jo. Protože když si mám dneska vybrat nějaký statický hosting, tak to bude buď Verslu nebo Netlify. Ale já jsem si právě vybral Verslu. Tak a pokud vás třeba o Verslu zajímá víc, bych vás chtěl namnanit, protože dneska je sobota, tak příští týden ve čtvrtek pořádáme online meetup podobné jako je po sobotě, přímo vyloženě zaměřený jenom na Verslu, takže 6 hodin, koho to zajímá, tak čekám na našem online streamu. Tak, to znamená, vzal jsem ty statické soubory, nahrál je do Verslu, všechno v pohodě, zatím teda všechno jako tady ten proces byl celý manuální a tak. A proto přichází do hry Buddy, kterého jsem tenkrát vybral před 2 rokama a který vlastně, kde jsem si nadefinoval ten projekt, contribute, nadefinoval jsem si 2 pipeliny, prostě takový, řekněme, takový jako GUI nástroj nad GitHub Actions, tak bych to nějak nazval, prostě se tam klikáte ty jednotlivé věci, které chcete, aby se staly. A první věc byla ten deploy, to znamená všechny ty operace, které jsem tady ukazoval, jsem v tom buddy naklikal, aby se jako viděli. Tak a ještě jsem si tam předal jakoby druhou pipeline, kterou jsem nazval performance a tam vlastně je to, že já jsem měl takový nutkání, jsem si říkal, jestli všechny ty odkazy, protože jich je tam kvanta a já je nemám jako všechny jako pohlídaný, protože to načítá všechny ty balíčky, tak jestli ty odkazy všechny jako ukazují správně, protože se nám stávalo, že nějaký odkaz najednou jako ukazoval nikam, kam jako neměl. A proto jsem udělal tu druhou pipeline a dal si tam speciální tady jejich akci link validátor. Všudo, se vším všudy prostě za 5 minut, možná i s registrací nového účtu,
můžete mít pipeline na validaci linků, kde dáte URL adresu, míru hloubky, kolik odkazů vám to má zvalidovat. A tady vidíte právě za necelou minutu to zvaliduje 307 odkazů a řekne, jak to je prostě skvělý, žádný odkaz jako není vadný. To úplně doporučuju, pokud někdo používáte nebo ať nepoužíváte Buddyho, tak já jsem to posilněn tady euforií, že to všechno zkontrolovalo, pak nasadil na nějaký další weby a je to fakt jako úplně za mě super, že to jako zvaliduje ty linky takhle jako snadno. Takže jenom takový jako tip, jak se jako validovat ty linky, není to špatné. A tímhle jsem jako zautomatizoval najednou celý ten proces, o kterém jsem mluvil, tak jsem jako od nějakého pušnutí přes zbuildění v Buddym, zavolání nějakých těch skriptů, které jsou potřeba, aplikování té logiky, těch readme a verzi a tak, jsem najednou zbuildil ten web. Až jako mě to úplně zarazilo, že najednou jako to najednou začalo fungovat. A tím, že to byl jako jeden web, tak najednou do toho dostanete věci jako Albolie, což je takový to inline hledátko, možná jste ho na nějakých webech viděli, který je jako ultra super. A k tomu se váže taková jako historka, že vlastně vy, když provozujete nějaký nástroj, jako je React, nebo Vue, nebo Contribute, nebo tak, tak vy si můžete zažádat o takzvaně jako free dokumentační tarif, kde oni vám zadarmo podle nějakých pravidel projdou web, nastaví jaký odkazy, jaký titulky, jaký headry, jak nějak se to má parsovat, a říká se tomu doc search a vy díky tomu jako vy získáte tady to hledátko. A já jsem jim napsal, protože jsem si říkal, tak kdo jiný, sakra, než my máme tady tu dokumentaci. A oni mě vyfakovali. Ten web jako nesplňuje nějaké naše pravidla tak. Tak jsem tam psal, že jako fakt mám ty readme a fakt to je jako celý složení z těch readme a že mi to přijde škoda tak. A po nějakém jako vyměňování mailu najednou to aktivovali a bylo to super. Takže mě jen stačilo, protože WordPress má nativní podporu pro Algolii, mě stačilo vyplnit ten token, co mě tam dali, s názvem toho projektu a voilà, začalo to samo celý fungovat. To znamená, každý den se teďka Algolia Index, tady ten vyhledávací zdolí a vy vlastně můžete hledat díky tomu v celém, jako ve všech balíčkách, které jsou na tom webu a ve všech stránkách, které tam jsou. Takže díky Algolii je tady to vyhledávání. Pak je tam něco, čemu říkám inline search, to je, když si třeba chcete prohlídnout naše balíčky a já jsem se jich pokusil jako zařadit i do nějakých. Tak omluvám se za drobný výpadek, jsme zpátky a Felix se vrátí o chviličku zpátky, o kousíček zpátky, o slide a jedeme dále. Jo. Tak já radši zopakuju inline search, teda pro jistotu. Jestli to vypadlo nebo to, tak tady podle nějakých kategorií, podle nějakých pravidel se vlastně můžete prozkoumat ty naše balíčky a podívat se, jestli se vám něco hodí nebo ne. Další věc, co se děje automaticky, jsou vlastně stahování releaseů, to znamená ze všech našich balíčků, to je taky věc, co se mi jako líbilo, že jsem chtěl mít na jednom místě, podobně jako to má Nete, tam trošku odezřívá Davida, že to okopčil, tím ho zdravím. Tak na jednom místě jsou vypsané všechny releasy, takže vy vlastně se můžete koukat, že vlastně furt se něco děje a tak. A těch releaseů už je spousta, dřív jsem je zobrazoval tam všechny a teď už je jich tam posledních 20 jenom a podobně. Tak další věc, co teda se načítá automaticky, je ten tým. A všechny lidi, kteří se připojili, kteří jsou v organizaci Contribute, tak tady se svýma nikama a avatarama jsou. A pak je tady stránka, která sice není automatická, dřív byla, ale dneska už není, je stránka s ukázkama, kde bych jako rád vypíchnul pro ty, co třeba začínají s Netem, nebo co chtějí inspirovat jen tak pro zábavu. Tak jsou nějaký projekty, které jsou v organizaci Planete a na GitHubu a jsou tam jako projekty, které jsem vytvořil já společně s klukama. Vždycky čas od času já aktualizuju nějaké moje nápady, myšlenky, pokusy, někdy to nevíde, záleží, co zrovna, jak to je. Takže doporučuji se mrknout, je to v organizaci Planete, a ještě tam je jeden repozitář, který se jmenuje Planete Playground, kde tak se snažíme dávat ukázky používání některých knihoven, které právě jsou v Contribute nebo v Netrině a podobně. Ten
seznam těch knihoven s ukázkama není jako velký, takže kdyby vás někoho napadlo, jak ho vylepšit, nebo byste tam chtěli ukázat něco vlastního, budeme jenom rádi, určitě se to nestratí. Potom je tady stránka, kterou jsem chtěl hrozně dlouho sepsat, a to je, řekněme, pro nějaký začátečníky nebo vůbec, co je potřeba k tomu, abyste přispěli do Contribute balíčku. Já jsem udělal společně samozřejmě se spolkama Contribute Bear repo, který má sloužit jako jakási šablona, jako showcase z toho, co všechno my nabízíme a co tam jako je, a můžete si vyzkoušet, nainstalovat, zkusit a podobně. A tady nějaký jako základní postup, co třeba můžete udělat, jak si ověřit, jestli je všechno jako správně a podobně. Tak, to je Contribute Bear repo. Já jsem mluvil ještě v nějakých featurech toho, že krom těch samotných readme, které jsou v těch jednotlivých repozitářích, tak bych tam chtěl mít nějaké jako věci, které jako to zlepšují furt a vždycky furt vymýšlím, co by tam mělo být dalšího. Fakt hodně jsem si dal práci s tím readme. To je aktuální, to readme, jak vypadá. Možná třeba se někomu nelíbí, nebo tak, já řekněme furt hledám, jak ho zlepšit, jak tam dát jenom ty informace, co někoho zajímají a podobně. Začal jsem tam třeba dávat ty verze, které mě přijdou tak jako fajn, že občas nevím, jestli ta knihovna, jaký verze nete podporuje a tak a podobně. Třeba ten seznam těch maintainerů je převzatý z webpacku a pak tam jsou samozřejmě nějaký badge a tak. Takhle to jako aktuálně vypadá. A já jsem si říkal, musíme to ještě nějak jako líp prodat, víc prodat prostě, aby to jako lidi to... Tak jsme zkusili jako se nad tím zapřemýšlet a udělat trošku takový facelift toho readme. No, když vám to vrátím trochu, tak to je starý a to je nový. To nový by mělo mít, řekněme, nějaký úvodní cover image, protože třeba mě osobně se hrozně líbí, když to repo má prostě nějaký obrázek, je tam prostě něco vidět, přijde mi to takový jako tematický, prostě, že si s tím někdo vyhrál. Pak tam jsou samozřejmě nějaký badge a ty další informace. Tady bych právě chtěl ten úvodní cover image, je dobrý v tom, že my ho nemusíme dělat pro každý repo zvlášť. Já jsem vytvořil službu a jak už podle názvu vidíte, tak v vytváření názvu jsem velmi, velmi kreativní. A vytvořil jsem službu, která se jmenuje Heat Badger. Z nějakého důvodu mě Heat připomínal Heat Ledger a Badger, prostě tak jsem si říkal, že je jako dobrý tu názvu spojit. Manželka mi říkala, že to nemám dělat, asi jsem jí měl poslechnout. Nicméně Heat Badger je služba, která je hostována ve Verslu. A vy tam dáte takhle odkaz na GitHub readme a název vaší organizace, respektive myslím, že tam jsou povolené jen ty naše. A ono vám to vytvoří tady ten cover image. Z GitHub API to přečte nějaké jako informace, description a jakýkoliv právě další informace, které si rozhodneme tam v budoucnu dát, třeba upozornění na poslední release třeba. A tak vám tady to všechno přečte a vytvoří vám z toho obrázek, což je úplně super, protože vy v jednotlivých readme budete mít jen odkazy tady na ty obrázky, které se budou automaticky generovat. Takže velmi jako fajn. A pak jsem dlouhý léta používal Shields, se to myslím jmenuje, na ty badge Shields.io, která jako fungovala fajn a tak. Nicméně jsem objevil službu, která jsem měl badgen.net, protože se Shields mně přišlo, že občas to jako vypadává to jako dlouho, a tak jsem to hledal něco jiného. Služba Badgen, která je celkem jako nová, si myslím, ale právě nabízí spoustu věcí a je taková jako progresivní, že si tam spoustu věcí můžete i vy dodělat a je taková super. Takže se vyměnili badge. A pak tady jsou nějaké jako věci, které jsme si tak říkali, že by mohly být jako důležitý. To znamená, tady rozhodně ocením feedback od vás, protože já když na to koukám, tak samozřejmě všechno vím, protože tom tak nějak žiju. Ale říkali jsme, že tam dáme kontakt, prostě web, nějaká jako slyšná osoba, komu psát a Twitter a podobně, nějaký composer. Sice jako je to asi všem jasný, ale přijde mi, že je dobrý, aby když člověk přijde na to readme, tak viděl, ten composer, jo, jasně, to je PHP balíček. I kdyby se tam ocitl náhodou, tak aby nemusel listovat prostě v tom repu. Nějaký odkaz na dokumentaci, viz verze 0, 1, 2 a tak.
těch dokumentací a proč jsou v adresáře docs, informace o verzích, nějaký maintaineri, to jsme zmenšili to okýnko, a nějaký support ve smyslu vybízení na poslání peněz a poděkování, že používáte náš balíček. Takže to je jako, jestli vám tam něco chybí, nebo jestli tam něco doplnili, určitě rád se o tom pobavím. Jo, už tak nic jako nenapadlo. Pak tam v tom readme přibudou věci, které nás jako trápily, nebo jsme je tam chtěli nějak propašovat, ale nějak to nešlo. Když si představíte třeba Datagrid, tak Pavel, což je podle mě dobrá věc, tak na, do těch readmech takhle dává table of content. Aby prostě lidi, kteří si to otevřou na GitHubu, tak aby se mohli proklikat k těm jednotlivým věcem, což je super, ale my ve Viewpressu tady to generujeme automaticky, takže najednou to tam máme dvakrát, v sidebaru i nahoře, což je takový jako mech, nic moc. To znamená, já jsem hledal způsob, jak to tam zachovat, ale zároveň se toho zbavit. To znamená, nakonec přišly, jsem říkal, nějaký HTML komentáře nebo něco takového, prostě tady ty skrytý komentáře, který GitHub přeskakuje, i prohlížeče přeskakuje, a já při buildění toho webu, no má ten kus bloku prostě skipnu. Úplně vůbec ho tam nedám. Takže to pak bude vypadat jako za mě super, test to nebude duplikovat. A další věc je, že vy nebo obecně je nějaká feature, a vy jste se třeba chtěli podívat na to, jak funguje, jaký jako třeba video, nebo obrázek, diagram, nebo něco, prostě něco speciálního, nebo třeba mít iframe na demo ukázku toho, abyste si ty věci mohli proklikat. Jasně, ale jak to tam dostat? No, úplně stejným tím, jako funguje skrývání table of content, kdy jsme si říkali, že bychom tam vložili tady ten skrytý komentář, který zase při plnění toho webu ho tam vložíme a voilà, prostě iframe nad tou ukázkou nebo pod, kde vy si ty věci jednotlivý proklikáte. Už teďka máme demo stránku s Datagridem, kde si ty věci můžete zkusit, a tady to si myslím, že by zase přidalo jako další prožitek developer experience. Pak tady mám něco, čemu říkám contribute status, třeba se to ještě změní, nicméně je to taková přehledová stránka, která spíš než vám jako slouží asi maintainerům těch jednotlivých balíčků. To je takový video, já ho stopnu schválně, ať to vidíte. Je tam informace o spoustě věcech. Je tam třeba takový informace, jako kolik to má hvězdiček, issues a tak, jaký je poslední release a co je důležitý. Tady ty badge, všechny ty první tři, jsou jako od té služby badge.net, ale pak tam je něco, čemu říkám unreleased, což jsem vyrobil tu speciální badge pomocí té služby badge, jsem si vyrobil speciální tady ten badge, který mi říká, kolik komitů v masteru je oproti poslední verzi. A protože dost často se mi stává, nevím jak vám, ale mně se stává to, že já vyvím, používám takovou tu developer verzi prostě ve svém projektu a pak prostě zapomenu vydat verzi. Prostě se mi to stává, řekněme to. A proto bych projel tady ten seznam na contribute status a všimnul si, hele, tyjo, tady ta knihovna má fakt hodně komitů a ještě jsme nevydali verzi. To znamená, že by to pak pomohlo těm vývojářům, vidělo by se globálně přes celý contribute, jestli nějaký balíčky failujou, a pomohlo by nám ty aktualizací PHP, protože tady jsou vidět, jakou PHP verzi podporujou a podobně. To znamená, nějaký jako držení standardů tady těch věcí a verlisování a tak, tak nám by to třeba jako hodně pomohlo. Pak tady něco, čemu se říká Release Butler, to je služba, kterou jsem neudělal já, takže název nejde za mnou. A Release Butler, jestli neznáte, je docela dobrá služba, kde vydáte název repozitáře a ono vám to vygeneruje, tady ten obrázek, vygeneruje vám to obrázek, řekněme, poslední verze, nebo verze, kterou specifikujete. A to je něco, co bych třeba pak chtěl rád bych jako zautomatizoval třeba na Twitter nebo do newsletteru, který by třeba ten Twitter by právě, kdykoliv se vydá verze, tak pousnu obrázek se vším všude, protože je docela problematický napsat, že jo, všechen changelog, protože se vám to do jednoho tweetu nemusí vejít a blablabla.
Když to obrázek je takový všeříce přijíkající, takže tam uvidíte toho spoustu. Takže to je třeba jedna z feature, která je plánovaná tam. A prosím? Jo, už to mám skoro. A to znamená na závěr, nějaký jako co si z toho odníst, tak za mě rozhodně jako automatizace, automatizujte ty věci, co nejvíc jdou. Když nejsou automatizovaný, tak vám to bude přidávat práci. A dejte si nějaký jasný cíle, prostě, co ten projekt má umět, jinak vám to přeroste přes hlavu. Mám s tím zkušenost, denně mi přijde. A nastavte si nějaký standardy a hlavně je dodržujte. A není potřeba vyvíjet zběsile. Sám na sebe jsem si ověřil to, že když prostě ta křivka je, i když malinkatá, tak prostě za ten rok toho je vidět spoustu, než nějaký píky hrozný, kde třeba to pak v konci stejně jde do kytek. A doručujte, to je jako obecný pravidlo. Samozřejmě musí vám to přinášet nějakou zábavu, jinak by to snad nikdo nedělal, takhle ve volném čase by se věnoval se něčemu jinému nebo tak. Selfie, tak já poprosím všechny, aby se zasmáli a zamávali. Výborně, mám pocit, že chemik se nesmál. Tak a poslední taková věc, než dojdeme na otázky. Založil jsem si, psal jsem o tom i na blogu GitHub Sponsors, a jestli se vám aspoň trošku líbí to, co dělám nebo děláme a přináší vám to nějaký prožitek nebo vám to šetří peníze, čas a to, tak určitě budu rád, když dáte nějak vědět, ať třeba jenom feedbackem, že to používáte, je to fajn, nebo právě přes ty GitHub Sponsors i drobný dolar potěší. Takže takhle díky moc a těším se na všetečné dotazy. Tak já vás prosím, měli jste aha moment, tak ho určitě sdílejte na Twitteru, protože stále platíte, že můžete dostat PHP Storm licenci. A taky určitě napište otázky do sly.do, hashtag posobota. A zatím máme jednu otázku, tak budu čekat na ty další. Už je tady druhá, perfektní, tak jen tak dál. A určitě taky nezapomeňte, že je možné o ty otázky hlasovat, takže ať se dostane na ty nejlepší co nejdřív. Takže je tady první otázka Jan Galek. Vercel bude na jakém kanálu a v platformě YouTube Twitch? Dobrá otázka, ještě se to neví, ale doporučuji sledovat Twitter můj. A nebo se přidat na meetup.org, je celá skupina založená kvůli tomu, takže tam je i event, který přímo říká, že to bude ve čtvrtek v 6, takže doporučuji sledovat tady to a až rozmyslíme na jaké platformě, sám to bude dělat dobře, tak to tam dáme a bude to jasné. Dobře. Další otázka, jak často se web kontribuje buildí? No, Filip Kuchař. Jasně, aktuálně je to při puši, nebo po puši, a plán je takovej, že by se buildil kronem třeba jednou nebo jednou za dva dny, nebo jednou za den. Ale když jsem to měl nastavený, tak jsme nebyli tak aktivní, takže ten web byl furt stejný. No? Ale jakmile předtím budeme nějak aktivní, tak to bude dávat smysl, to buildit třeba každý den nebo jednou za tři dny nebo tak. Nebo můžeme vymyslet něco, co bude trackovat puše napříč všema repozitářema nebo tak. A teďka je to popuši do contribute website repozitáře. Dobře. Další otázky tady teďka nemám. V komentářích tady taky teďka nic není, akorát Honza Černý píše teda Chemix, že se smál od ucha k uchu na selfiečku. Tak snad to tam máš zachycený, Felixi. Já se musím podívat. Dobře, tak když tak uhoj taky na Twitter, ať se můžeme pobavit. Dobře. Dobře, tak jo.
Já tím pádem děkuju za pozornost divákům a díky Felixi, že jsi to pěkně připravil.